Čau závisláci, závislačky, vítám vás rušovidou do show videa z LCP DFR a máme tady nový callouty z Gang Unitu, který momentálně před pár vteřinama, hodinama, spíš hodinama vyšly. A za mnou je další auto, který budeme používat. A mám tady tři kamarády, tři naši kolegy, který dneska při tom střílení a velkých problémů při Gang Unitu budeme řešit, takže tak. My se tady vrhneme na to, aby my teď v momentální chvíli budeme teda zkoušet ten nový callout King Unitu. Mělo by to být spoustu věcí, myslím, že tři koly se tam řeší, takže... Nebudeme reagovat na to, my chceme řešit ten callout. Takže jdeme na to. Sorry, omlouvám se, že jsem tady udělal takový rozruch u toho motelu. Až o tolik, že jsem ani asi nechtěl, ale ok, jdeme na to. Máme tady hlášený rukojmího. Tak jedem. Den 12, responding code 2. Máme tady teda jeho problém a máme tady jasné řešení hostidem. No, vyravě, jak je to daleko. 2000 metrů. No, uvidíme, co nás tady čeká v tomhle kolautu. Mělo by to být zábavný. Ještě jsou tam vlastně nějaký progresy, které se ještě budou řešit, takže vlastně spoustu věcí nefunguje, třeba salování s drogama, nevím, jestli tady funguje to kleno, a uvidíme. Blížíme se k kasínu. A máme tady někde nahlášený, ježiš, ty už odsaz, že? A máme tady nahlášený o někde toho rukojmího. Takže se na tom dělat dávat bacha. V garážích, že by? Tady nikdo nevidím. Co jsme vyjeli na to, ne? To bude ještě venku, to bylo ty garáže. Tak se podíváme tam. Vadí, objedem to tady přes park. Přes parkoviště. Doufám, že tady nebudeme jako... Masivní RS 13 a si počítám, že... Co mi to nelíbí? Vůbec se mi to tady nelíbí. Já se sem dozadu. Je to vevnitř. Kolego, jdeme. Máme tady silnou, máme tady silný shots fire. Šílený shots fire. Máme tady... Máme tady, jako sundali jsme tady půlku lidí, takže tady projedeme, kluci. Look at this douchebag.
A to bez pod kodem 4, ještě ne, ne? Tady někde musí být to... Tady musí někde ta ozdrojená osoba, tady musí někde ten rukojmí. Asi vevnitř, co udělám. Tady! Tady LSPD! Měl byste přestat! Hned! Stůjte, policie! Tak jako nevím, jako. Dom 12, máme tady masivní 10-13, potřebujeme rychle záchrannou složku. Máme tady neskutečný počet zraněných. 10-4, copy. Ambulance, assistance required in East Vinewood. Ambulance, assistance required in East Vinewood. Tak jo, šefe. Prdele, vole, zmrtvele, zase jsem musel zastřelit toho rukojmího hned. Ty prostřelený zrcadlo? Pará, dobře. Ajajaj, to lost. No tady je sebraný všechny zbraně. Poberte všechny zbraně. Ať nejsou, ať je tady nemají. Jedou se záchranné složky. Zablokovaný, to tady musíme nechat. Pane, stůjte. Stůjte. Tady se nesmí líst. Takže... Požádám vás, abyste šli se mnou. Tady opravdu se teďko nechodí, jo? Tady nemáte co dělat. To samý platí na vás, pane. Nemáte tady co dělat. Tady je momentálně zóna, kde nemáte co dělat. Tady běžte sem. Tady si stoupněte, tady zůstaňte. Můžete odejít jako chodec, ale... Sem nechoďte. Jenom 12 bych tady potřebovat R1, aby to tady sledoval. A zároveň potřebujeme, aby se zajistil perimetr. A potřebujeme tady záchrannou složku. Air. 10-4, copy that. Ambulance, assistance required in, East Vinewood. Máme tady osobu s nožem, viděnou. Tam jedem. Hada 12, responding code 3. Copy. Ne, nemůžeme dostat jako papí prase.
Na 12, 10 máme vizuál na osobu, která se kymácí, má v sobě nůž a chce na nás útočit, píše, říká nám, že nás zabije. Kolegové, nemoc pracovat. Tady LCPD, zastavte, bude to raz lepší. Zastavte. Dropněte ten nůž. Láněte si na zem pomalu. Není, budete zadržen. Den 12, podezřelá osoba z poslední kolu s nožem je zadržená, je to pod kodem 4. Takže nyní jste v režimu zadržení, doufám, že znáte své práva, vaše práva jsou jednoduché, máte právo nevypovídat, co všechno povídete, bude to užito proti vám. A máte právo na jeden právní a telefonát na naši nejbližší služebně. Doufám, že jste rozuměl svým právům a momentální chvíli budete prohledán z důvodu toho, že jste měl u sebe trestné činnosti a že jste měl u sebe zbraň. Doufám, že nemáte žádný ostrý předmět, aby jsem se mohl zranit. Takže kuchyňský nůž, to souhlasí. A momentální chvíli potřebujeme vaše občanku. Takže GPG. V pořádku, děkujeme moc. Adam 12 na poslední kol, ty 10 čtyřky toho pána s tím nožem, potřebujeme jeden transport. 10-4, copy that. A musí furt chcát, tak ráme mokrý, tyhle. Dobrý den, kolegyně. Máme tady podezřelou osobu, měla u sebe nůž, je zkontrolovaná, je prohledaná, věci vám dám teďkom do ruky. Nebo vám to dám do auta, do sedačku. Mi dává věci na sedačku. Tak. A my můžeme jet. Doufám, že už nebudou žádný problémy. Pokud ano, tak nám zavolejte. Jdeme, kluci. Teda to se tak blbě běhá. Samozřejmě, škodil zbroje a vesty a všechno, co máme na sobě. Nepoje pěkně hovna, no. Ještě jsem mokrý celý. Mokrý auto, celý v bahně. Super. Jedem. Kolegyně, vy jste asi dneska pila, že? Tady vytočím celým tímhle s tím velkým krámem, tak to je divný, že se tady nevejdete vy, teda. Dom 12, jsme pod kodem 4 a když tak na 1098 je to. Tak máme tady další callout, máme tady muže, který má zbraň viděný ve Vinewoodu. Adam 12, responding code 2, code 3. Right
Kolegové, odjištěte pojistky, máme tady podezřelou osobu se zbraní. Do prdele, shots fire, shots fire. Shots fire. Máme tady střelbu. Anon 12, potřebujeme tady svat, je podezřelý, má neprůstřelnou vestu, je v nějakém obleku. Podezřelý. A moc kolik toho přežije. Někdo jdou prostě náboje. Musím prostě napáskovat náboje. Počkejte kolega, já se tady přisedu. Dobrý. Podezřelá osoba je tam. Vylezte, vypadněte odsud, padejte odsud. Adam 12, podezřelá osoba je specifikována, vypadá to znamená 1044. Slyšíte mě, pane? Haló, slyšíte mě? Adam 12 potřebuje jednu... Adam 12 potřebuje jednu 1052 na moji 1020. No to je jenom boxer, ale... Držte perimetr, kluci. Kolegové. No by tady byl ještě jeden. Běžte pryč. Odevidíte, pryč, běžte. Běžte pryč, pane, tady nemáte co dělat, tady se provádí policajní akce. Ještě jednou běžte pryč, pane. Já tady nebudu se s vámi vůbec diskutovat. Neposlechnutí výzvy, nezájem. Běžte pryč. Tak jak jsme na tom, pane medici. Nepodařilo se. Den 12, podezřelý je 10.44, potřebujeme sem koronera.
Copy. Nevím prostě. Nechápu tohle. Na 12 všem jednotkám děkuji za spolupráci, můžete jedno má na patroli. Na den 12 budeme potřebovat oprava, potřebujeme potřebovat auto dostat do Los Santos. Potřebujeme opravit skla, kolo, a je to rozsekaný, rozstřílený. Tak jsme se dostali na policajní stanici, máme nový auto. Na myslím, že dost poslední callout, ale taky dost celkem masivní. Tak jdeme na to. Máme tady poslední callout a jedná se o velkou gang. Máme tam velký shotfire. Gangovej. Takže jdeme na to. Adam 12, responding code 3. Je to na golfovém hřišti. Tak by se tam mohli být co nejchlejc. Když mi se ty kolauty kurva líbě, doufám, že to tam přidá, že tam bude potom ještě třeba to koleno, nebo jak to tam bylo napsané, a bude to úplně boží. Adam 12, blížíme se ke golfovému hřišti. Adam 12, jsme na místě. Máme tady 10-13. Tak čekal jsem, že to bude víc masivní, ale on tam je možná víc scénářů, nevadí. Adam 12, ten call na golfovém hřišti, ty 10-13 je pod kodem 4, podezřelá osoba byla specifikována střelbou. Potřebujeme rychlost 10-52. Tak kdo pak seš? Dám 12 všechnym jednotkám, který přijeli na tu střelbu, můžete jít na patrol, děkuji za podpomoc.
Tak jo. Počkáme si na lékaře. Ten jim se prostě nějak jako zádně nechce. A už přijíždí. Kolego, drž to naživu, když tak ještě. Máme tady když tak otevřenou a sebranou lékárničku. Tak když tak, jestli se pomohlo nějak, paní doktoři, uvidíme. Neměl na nás střílet, prostě co se dá dělat. Bohužel, jo. Žádný funkce berete, říkáte, že je end. Dobře, tak jo. Den 12, podezřelá osoba, která byla specifikována na golfovém hřišti, je pod 10.44, potřebujeme sem přijet, potřebujeme sem kontrolera. Pánové a dámy, my jsme tady s vámi. Vezmu si to. Vrátím tam tu lékárničku. Tak. Nedá se nic dělat. Čekáme na koronera. Můžeme frčet. Dobrý den, pánové. Tam nahoře. Střelná střela, to víme, no, jsme stříleli. Nevadí, no. Bohužel. Dejte, když tak potvrzení, co jste pak našli ještě. My se prolustrujeme a tak. No a pro dnešní díl je to všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Doufám, že se like a sdílení. A uvidíme se u dalšího dílu, samozřejmě. Zatím. Aha.